Častá situace v ulicích Rožnova pod Radhoštěm. Hasiči vyjíždějí k zásahu a průjezd jim komplikují špatně odstavená auta podél cesty. Je to vždycky, pokud se dostaneme do takové situace, taková improvizace těch hasičů, jak si v té situaci poradí. Bylo to na sídlišti tady u nás, kdy výšková technika se nemohla dostat k objektu. Naštěstí se ukázalo, že se jednalo o zahoření na chodbě, v prostoru chodby, takže se to vyřešilo zase jiným způsobem a technika nebyla až tak nezbytně nutná. Nicméně, kdyby se jednalo o bytové prostory s lidma, bylo by to daleko horší. Parkování aut bránících průjezdu hasičů a sanitek dlouhodobě sleduje a řeší městská policie a strážníci se rozhodli vyrazit do ulic společně s hasiči, aby zjistili, kde je průjezd nejsložitější. Ty hasičské auta zatím teda projeli, ale teď jsme ještě v čase, kdy není to sídliště úplně plně obsazeno. Jo, je kolem 5 hodiny, je to čas, kdy se lidi vracejí z práce, takže teprve ty auta najíždějí. Kdybychom tu akci udělali třeba v 8, což plánujeme, že vyzkoušíme v různých časech, budou ty výsledky zase jiné. I v průběhu akce, kdy hasiči se svou technikou zkušebně projížděli rožnovskými sídlišti a ulicemi, musel být řidič služebního auta hodně opatrný na to, aby nepoškodil vozidla zaparkovaná kolem cesty. Většinou ti řidiči to berou s pochopením, že prostě je potřeba udržet tu průjezdnost toho města. Najdou se však takoví, kteří, když to řeknu takhle, myslí hlavně na sebe, nechce se jí mít kousek dál někde z parkoviště a dělají nám právě problémy s tím, že postaví to auto třeba do křižovatky anebo postaví to auto tak, že kolem něho ten průjezd není. Situace v rožnovských ulicích se v porovnání s minulými lety zlepšuje díky kontrolám městské policie i po vybudování několika nových parkovišť. Přesto ale hasiči nebo záchranáři přicházejí kvůli špatně odstaveným autům často o cenné minuty, které rozhodují o poškození majetku nebo záchraně lidského života.